No. Tany, Tany. Ty uklízíš? Nemusíš, ty tančí. Je Tany, Tany. Tany, Tany. Honem, Tany, Tany. Je la la la. Tany, Tany, udělej, honem. Robert Schuman to byl svého času francouzský ministr zahraničí, který... A ukáž, jak děláš kotoul. Udělej kotoul. Schumanovou deklarací a Kotoul, no. ukáž. Prazákladu budoucí evropské... No pořádně, tak, ještě. V roce 1950. Šup. To je ten dnešní den, dnem Evropy. Což A šup. Je, výborně. Výborně. Děkuji za pozvánku, já myslím, že už to Ještě? jasně a Den Evropy. Počkej, ti pomůžu. V rámci Šup. Evropské unie už No, od šup, poloviny honem. 80. let, kdy tato tradice Dělej. vlastně vznikla. Ti pomůžu. Je, výborně. Paráda. Krásný. Ještě jeden? Ještě? Tak ještě jeden. Tak, já myslím, že Poslední. to je skromné, Šup. ale přesto A stačí, zatleskej. Výborně. všechny Zatleskej. pro mladé, pro staré, pro lidi středního věku. Pro Už stačí, ne? Pro rockery. Ten program Ještě? bude poměrně bohatý. Vyvrcholení Ještě? tohoto programu bude tady u nás v Praze. Ale i další Výborně.